Konečně vás můžu přivítat u prvního videa z mýho novýho studia. Ještě to teda není tady hotový, jo, vůbec, zdaleka. To, co vidíte za mnou, je velice provizorní, ve spodní police nic není, na stěnách nic není, to všechno bude, ale už tady chce nějak fungovat, takže prostě točím všechno mimo kameru, je strašný, jsou tady krabice, bordel, dávám to dokupy, pak až to bude pokupě, až to bude nějak vypadat, tak samozřejmě udělám nějaký jako room, lomeno studio tour, ale zatím je to v procesu, ale už tady funguju, mám z toho radost. A dneska se s váma chci podívat na takovou AI záležitost, totiž vyšel nový AI model. Pokud nerozumíte AIku, tak nebudete asi chápat, o čem mluvím, ale prostě jmenuje se Flux a je to tak realistický generátor obrázku, až je to děsivý. Je to crazy a já jsem ho natrénoval na můj vlastní ksicht. To znamená, že dneska si zkusíme vygenerovat různé situace, různé scénky, do kterých dosadím sám sebe. A můžeme dokonce generovat i not safe for viewers content, to znamená, že můžu slíknout sám sebe. Akorát jsem ho trénoval jenom na obličej, ne na to tam dole, to znamená, že tam by si to domyslel a mohl by si to domyslet. Tak hele, jdeme na to. Stačí, že do toho promptu zadám takhle Petr Lexa dohromady a ono ví, že má vygenerovat mě. Zkusíme takhle prostě portrét Petra Lexy, co to udělá, jo? Jenom také na začátek, jen pěkný portrétek, jak moc to bude realistický. A podívej na něj! Podívej na něj! Nazdar, hele, pišku, i ty kráso, a tak to je, normálně i ty zuby jsou přesný. Přesně ty křivý, kde mám. To je crazy. Tak dáme on beach s 10 ženami kolem mě. Tak uvidíme. Crazy. A co to mám s těma vlasama? AIko ještě třeba před půl rokem nedokázalo udělat prsty. Vidíte, že všichni mají normálně jako přesný počet prstů, co mají, nejsou to žádný zrůdnosti. Jako když jste zadali prostě jako lidský tělo, tak ono to neumělo nikdy prostě udělat přesně ty končetiny, jak mají být. Tohle je úplně crazy realistický. Chápete to? Některé ty obličeje jsou trošku divný, ale jinak je to crazy. Ale ty vlasy, co to je? Tak přiostříme. Paparazzi foto. Of Petr Lexa. Zkusíme paparazzi, jo. Swimming in the ocean with a ze záhadnou ženou. Jakože mě vyfotili paparazzi, jak si plavu v moři s nějakou záhadnou ženou. Já jsem dal jedno M a to nevadí. To snad pochopí. Zkusíme to zdůraznit, že má být chlap a ženská, ne? Jakože tady jsem dvakrát já. Když tohle je takový jako, to není úplně já, ale tak rádo by já. To ne, to se musí napravit toto. Ale hele, ale tak to už jsem já. Ale to není úplně paparazzi, ty jako pozu, jo. Jak bych to zadal, jako, jako je to krásný, vypadá to fakt jako reálně fotka z Dovči. S mojí novou holkou. Kdybyste to nevěděli, to je moje nová holka tohle. A je to fakt crazy realistický, chápete to? Tak pozor, dal jsem paparazzi fotka mě, jak vycházím z nočního klubu, zase female, já budu tam nechávat male a female, to nepoplete. Takový ty fotky, že ty paparazzi, jak oni vychází vždycky z toho klubu, takhle, počkej, hele. Both wearing sunglasses, a vždycky, že mají ty brýle sluneční. Jak si prostě udělat falešnou paparazzi fotku, mě zajímá, jestli to dokáže... ale to jsem fakt já. A tohle jsem nosil, takovýhle bundičky jsem nosil, když začínala slza někdy, 2014, 2015 jsem nosil přesně takovýhle bombříčky z HM-ka. Jak to ví? A tohle už bych jako řekl, tohle už vypadá prostě, kdyby tady byl nějaký ty Getty images, tak už to vypadá fakt jak web. A to je crazy, jak je to realistický. Já fakt si myslel, že jsem to já, kdybych to viděl na netu někde. Dáme ještě wide shot, jako aby to byl širší záběr, jestli to zvládne, jakože aby tohle je hrozně jako hrozně zblízka. Jsem vám utopil z toho. Oni vzali holku a dali jí můj ksicht. To je můj nos a moje pusa. A má tady takový jako základ knírku trošku. Zkusím Petr Lexa, jak si fotí selfiečko v zrcadle s foťákem ze špatnou kvalitou. Mě právě zajímá, ono by to mělo jako umět ten flux, že umí jako udělat
fotky, které vypadají fakt jako z telefonu, že jsou jako, ve špatné kvalitě, že to prostě nevypadá jak na zrcadlovku, že jako aby to prostě mělo tu charakteristiku těch telefonů, že jo, protože když ty AI obrázky jsou, ty krása, a to je dobrý, a Survivor, co tam má napsaný, Survivor, to vypadá, že to vypadá jak Survivor, ty, a dobrý, to spíš jako vypadá na iPhone, který jsem já nepoužíval od roku asi 2016, Naked, dělám to samý, jenom mám Naked, víš, tak to pro vás vybluruju, ale schválně si to dá. What the fuck? Jak ukazuje? Ještě to... What the fuck? Ale pak se to jako já... Petalexa, Angelina Jolie v post... To není Angelina Jolie, ale beru. Počkej, ježiš, jestli kouká Natálka. Dodám tam, zkusím tam dát Natálie Kotková, hele, na ty jo, ty uvidíš, když tam dám co, na tvoje jméno, tak co to udělá? Proč? Proč? Natýsku, velice se ti omlouvám, ale podle AI seš prostě já. A já jsem míní já než ty. Já jsem míní Petr Lexa než na ty. Jako co to je za deventní výraz tohle? Tak uvidíme. Jestli mi to dá na přilepšenou. Nová profilovka. To kroso, ještě vegan, ještě pojď. Ještě lepší. To kroso, pojď. What the fuck? Jsem začal zadávat prostě hrozně random prompty. Jí banán na vrchu palmy a má na sobě boratky. Tak nevím, jestli jí banán, spíš líže šlupku banánu a boratky, nevím úplně, no. Selfie Petra Lexy na posteli a jak dělá duck face. Co to je za double pihu? What? Half pig. Jakože z poloviny člověk, z poloviny prase. Ale to jako má ten vibe jako já trošku. Jako nevypadá to jak, ale vlastně jo. Jako vypadá to jak já. Teď generuji něco, co uvidíme do roka. No. Dobrý. To beru. I těličko. Docela jako kozenky. Namakanec. Břišáky taky. Chtěl jsem říct, že něco, co do roka uvidíme jako real life. Tak jsem si to vygeneroval, jenom abych jako se měl na co těšit. Samozřejmě. Teď z toho uděláme trošku Dena Bilzeriana. Ještě. Jasný Den Bilzerian. A to ještě mi to přidalo. To a takový nabafenej prostě. Chápeš to? Jako, že... Ale co ty plavky, proboha? To ještě reálně někdo nosí tyhle slípky. A počkej, já tady jsem druhý. Jsem tady druhý vzadu. Takový creep se tady prostě jakoby, jakože připojil nenápadně. Zkusím ještě jednou. No, paní, jak je happy. Sice tady má kámoš ve slípkách zase. Kámoš ve slípkách, aspoň máte a přišáky, dobře. Tak mu proměnám ty slípky, když má jaký přišáky. Takový to sexy kočky, strašně víš, nařachanej prostě tady Petr Lexa. A tady ten jako, jak kouká. Kámo, tak už to přiznej, že ty holky tě nezajímají. Že jsi tady kvůli mě na té jachtě. Já vám něco povím, jo. Až na tohle přijdou influencerky, že si můžou natrénovat svůj ksicht a také si vygenerovat fotky. Tak tohle přesně, takovýhle fotky z dovolený se budou generovat a budou doma. Budou šetřit prachy a budou házet na Instače do fotky z dovolený a nikdy nebudou. Se tomu smějou, ale jako já se vsadím, jak znám spoustu českých influencerek, i zahraničí, ale českých, že by toho byl fakt reálně schopný. Že prostě jedou na tu dovolenou jenom pro tu fotku. Jenom pro tu fotku. Ty krása, to je crazy, ale. Víte, co jsem dělal loni na dovolený? Loni na dovolený jsem, věřte tomu nebo ne, jezdil na dinosaurovi.
Já vám garantuju, že ta influencerka by si tohle vygenerovala a prostě by to podala. Girls, tomu neuvěříte, co se mi stalo, já jsem normálně prostě neuvěřitelně jezdila na dinosaurovi, prostě normálně. To je takový zábavný park, kde prostě můžete si pronajmout dinosaura, prostě. A jestli to nevíte, tak mimochodem jsem taky pár dní zpátky s Ronald vyšplhal nám Mount Everest. No, čum, to kdybych nahrál na Instagram, tak nevíš, že to nejsem já. Jo, kulicha bych si teda nevzal, on vypadá spíš jak můj táta, no. Ty kraso, a to je crazy. To fakt vypadá jak selfiečko normálně. Masakr, a tak to je ale masakr. Teď ty selfiečka jsou crazy, já jsem dal selfie foto a to je fakt úplně masakr. To prostě nepoznáš. To vypadá fakt jak nějaká, tohle jsem úplně já. A tohle fakt vypadá jak nějaká reálná ženská, kterou mám pocit, že jsem viděl včera prostě. To není možný. To jako, to by nikdo z vás nepoznal, že to je AI-ko. Má teda víc vlasů, no. Tady ten AI-kový Petrlexa, no. Já už jsem takový, já už pokulhávám, ale jsme to vylepšit trošku. V klubu už jsme byli, ale tohle by mohlo být lepší. Proč vždycky, když tam dám víc chlapů, tak jsou všichni já? Já nechci já nechci chrapat sám se sebou. Co když tam dám Breda? Co když tam dám Breda? Udělá to z Breda taky mě? Předveď. Jestli z Breda Pitta uděláš mě. Ti říkám, že prostě tam chci mít nějakýho hezkýho chlapa. Proč tam dodává What the fuck? To jsem já? Jako alien? Ale tak jako jo, jako decentně to v tom vidím. Tak. Tímto bych to zakončil. Pokud nevíte, tak jsem byl loni na Antarktidě. S tučňákama. Jenom v tílku. Tak já myslím, že to pro dnešek stačí. Mám spoustu krásných nových profilových fotek. Spoustu úžasných zážitků z cest po celém světě, který teď budu sdílet na svém Instagramu. Pokud byste si to taky chtěli zkusit se svým půvabným obličejem, tak můžete, ale já tutoriál dělat nebudu, na to se úplně necítím, ale na YouTube najdete spoustu tutoriálů, kde vám to vysvětlí krok po kroku. Není to úplně jednoduchý, nezvládne to asi úplně každý, už musíte tomu aspoň trošku rozumět, není to jako nějaká jednoduchá apka, že prostě si stáhnete apku, naťukáte něco a čus, je to jako docela složitý proces. Ale pokud tomu nějak aspoň trošku rozumíte, tak to určitě zvládnete. Tak jo. Toť všechno pro první video z mého nového studia. Tohle studio je hudební, ale lomeno i video, to znamená, že prostě nejenom, že tady budu skládat a dělat hudbu, ale budu tady dělat i video, to znamená, že se chci zase obout do YouTube, dělat trošku jiný koncepty, třeba jako ten dnešní, tak dejte vědět, jestli vás to baví, tyhle ty koncepty. A budeme v tom pokračovat. Tak jo, díky, see you soon, love you, bye bye.